Hello there, tady Herselor z Dámehru.cz a vítejte u World of Warships? Ne. Vítejte u Modern Warships. Tahle hra na mě pořád vyskakuje na Instagramu, v YouTube shortech a celkově všude. A co je Modern Ships? Je to World of Warships s loděma, OK, moderníma loděma, OK, ale bez výzkumu. Vy jenom potřebujete grindit svůj level charakteru. Na to, abyste si mohli kupovat loď. Tyjo, to má opoč. Takže, pardon, stále jsme ještě nemocný, ale to vůbec ničemu nevadí. Protože musíme točit. Já, jakož tohle player 57, 35, 48, nemám lenknutostí. Tuhle hru jsem nehrál na telefonu, takže nemůžu hrát normální online mod proti hráčům, ale můžu hrát Conquest nebo Domination. Tady vidíte, musíte si linknout svůj account. Offline hra, to fakt rád nechcem. Lost City? A my si dáme Domination, neboli Vobot. Dáme si tu battle za chvilku. Ale, jak jsem řekl, máte tady lodičky, které si můžete customizovat. Já tady mám britskou HMS Trent P224 s britsko-americkým vrtulníkem SH-60 Seahawk, což je námořní modifikace pro vrtulník UH-60 Black Hawk. Tohoto krasavce můžem důchodem vyměňovat třeba za čínský vrtulník Kamov, anebo právě tady Seahawk. Můžeme si vyměňovat výzbroj. Tady rakety, máme Griffiny, můžeme si koupit třeba ruský kalibr. Tady si to můžete nastavovat podle damage. Moje Griffiny mají trapných 15, koupíme si 30 000. Kalibr ruský 76. Ne. Máme Bushmaster protiletecký a AKčko, tak místo Griffinu tady dáme kalibr, nainstalováno, Bushmaster máme, čiže co můžeme koupit místo Bushmasteru, Bofors, no to je Bushmaster necháme. A ještě mám jednu loď, to je polská, jmenuje se Golok, to je korveta, velmi rychlá korveta, která má 20, kterou můžu vyměnit za Otomalera 76 mm kompaktní, beru, baby. Tak a právě jsme si na to místo trapného malého autokanonu narvem 76 kanon. Jo, AK-130 protiletecký, bohatě stačí, minigun, 6 hlavňovka. Rakety CMK, místo toho můžeme dát ty Griffiny Exocet. OK, ty jsou dobrý, to jsem si zkoušel. Tady máte totiž test drive. Vyzkoušíme si ten kanon a ukážu vám, jak hra funguje a potom si dáme normálně battle. A je to strašně hra mě zatím teda baví, odehrál jsem si 3 bitvy. Tak, právě můžete zoomovat. Tamhle máme čínskou loď Type 056, je to krásu, to kope. Tady máme Exocet, teď se vzadu otevřeli dveře, jak můžete vidět. Pal a pal. 5500 damage. 8500 damage. 12000. A jinak ano, když střílíte jako Magor, tak ono se vám ten damage násobí. Tady máme tu naši loď, mimochodem, vždycky máte tu vaši loď, aby se mohli vyzkoušet proti ní. Takže taka. Dáme jedna raketa, druhá raketa, kanon. Tak. A je po ní. Tak, to by byl test drive, ale my si sem zahrát skutečnou bitvu. Jinak protiletecký kanony jsou autonomní. Na Vesius. To znamená, že v garáži máme našeho Poláka. A dáme si tu battle. Entering od... Fuck, já jsem si dal špatný režim. Tak, jsme proti botům.
koukám, že spoluhráči mají čínské lodě a jeden má americkou. Se přesune. Jinak na kvěčku mám reper, na Ečku mám světlice. Kanon střílí po dávce v popěti, 1800 damage na barák. Ano, bacha, ukazovám to tady kolize. Jsou tady mimochodem i ponorky, s těma jsem ještě neskoušel. Tak můžeme klidně zkusit. Tam je torpédo, nebo ten tornádo. Jsme scout loď, takže my právě musíme jet oproti ostatním. My máme ty rakety, takže musíme nejdřív naspotovat. Mapy jsou velký, bitvy, ta první měla asi 4 minuty. Co jsem dal. Druhá, právě to s touhletou, to byla zase měl smůlu, to mě hnedka zabili. Uvidíme, hele, tamhle už něco se nám bliká, tamhle už bude nepřítel. Připravujeme exoketa, což jsou francouzské rakety. Mimochodem velmi efektivní rakety, jak v této hře, tak v realitě. V realitě se používají na stíhačkách Super Etendard. A nebo právě takhle na lodích. A my se přesuneme tamhle k tomu. Ta mapa je hodně velká. Asi 4 notů, co znamená, že půjdem nějakých asi 50 za hodinu. Naši jsou teprve tamhle, což je blbý. Vydal se toho Brita, tak se mu vrtulník a jdu scoutit za vrtulník. Spotnu to. Požinku. Pau! Hezky. Ty vole. Jsem udělal kravinu a jsem do nich najel. Opravuj, opravuj, opravuj. Já jsem vteřin do rally. Uf, dobrý, všechno hodlo. Dobrý, oprav. Flary. Rakety, Japončík, hodil fléry, ale jeden zásah byl. Hoď další týkoj. Pojď. Hezky. Kill. Super, máme první kill. Ono tohle má málo životu, ta první, co mám, ta britská, ta má 50 tisíc životu. Tohle má jenom 29 tisíc. Čerčíněne. Ztrazili pitomci. Jajajajaj, dobrý. Pojď. Opravuj. Hezky. To je čtvrtý zářez, pojď pro pátý. Měř. Tak, tak. Easy. Tak, krásných 70 tisíc. Vrtujeme tu port. Tohle bylo offline mod. Jo, 70 tisíc za bitvu. OK, proč ne. Tak, a už se nám tady otevřel level 5. Battle Pass.
Joker. Jasně, Battle Pass nechci. Když jsi toho? Je tady něco free. Jo, je? Co to je? Milion a půl? OK. To je hodně hustý. Daily missions. Claim. Claim. Tím pádem, když si dáme pas. Jo. Stop to get reward. Jo, sně, 100 goldů. Tak, na level 2 dostane 1 250 000. Super. Co znamená, že si můžeme koupit něco ve workshopu? What? No, nemůžem. Dáme ship shop. Máme tier 5, co znamená, že si můžeme koupit větší lodičku. 500 000. Tady momentálně nevidím přes nahrávání na přes časomíru na to. Tak. Mám 194 000. Jo, to je málo. Já bych chtěl tuhle, tam má aligátor, kam v 52. Nebo tady Independence, to vypadá strašně pěkně. Je tady Ardus Kane. Na to se mi neko... Jo, je tady ale Bridge Brook. Jo, je. Miliardo 6. Fajn. Už vím, na co šetřit. Tohle je moje oblíbená loď. Tvá poč. V armě ji miluju mimochodem. Tak, use. A podíváme se, co můžeme upgradeovat. Můžu vlastně koupit nový vrtulník. 95 000, 70 000 kamov. Když jsme pro prdel koupili na britskou loď vrtulník ruský. Jej. Helix. Epický. To battle. Jak to? Dobře, tak to offline. Dobře, já si to pak udělám, když tak ještě jedno video, protože tohle mě bavilo. A udělám, já si to claimnu, bohužel, to stáno na telefon a na jistou. Ty mi kámo. Já jsem ji předělal na ruskou, mám ruskou výzbroj. Vidíte, že má 56 000 výzbroj. Já jsem nepřišel, jak se přistává na loď. Fajn. Ten Black Hawk je super v tom, že on má to autokanon, což tohle asi nemá. Teďka máme trošku pomalejší loď, zase jako pozor, ale odolnější zlepší výzbroj. To není granátomet. Tamhle tornádo. To má S5 rakety. Vidím nápis VVS Russia na tom skulku. No jasně. VDV znívat privěť. Loď by nám narazila, to jsem se všiml na mapě. Nasměrem ji tudy má. Čopu. Tak. Máme 7 zásob. 7 nábojů, nebo 7 zásobníků do raketu. Takže. Jdem najít nepřítele. Minulé tamhle jsou. Kamov nám to takhle hezky naspotuje. Jak je na tom kloč. Pojedem tudy. První šupák je tamhle za skalou. Jinak vrtulník vidíte, že má 250 životů. Hele, tamhle. Auto Freach 2,6 km. Hezky, jdem 2000. To je slušný.
Zase tak účinný jako to ty americký, ale jako ty, co jsem měl na tom bezhledu. Jo, jedny jsou unguided a jedny jsou guided. OK, chápu. Vítomci, tady jsem. Oni po mě střílejí rakety. To je vtipný. Nabijem si rakety. Nabijem si kalibry. Tamhle můj vrtulníček. Dostřelil trošku čočku. Tamhle hajzlo. Za barákem. Full stop. And fire! Jud. 20 000 damage. Jak? Incoming. Come off, tady dělá něco. Kill? Tak to byl dobrý nápad. Pilotně se má vyhodila světlice. Ty vole. To si to zabiju vrtulníkem. Assist? Tak ne. Jdeme ho naskautit. Já myslím, že bude tam, protože tam mě pípá na radaru. Tamhle je jeden, ale to ne. Já to věděl. Pádem uděláme tohle. Přeprem se sem. A... Žerkalibr. A bum! Co? Dorazno! Yep. Easy. Takže, tam máme MK. Což máš? Hayabusa, Japonsa. Můžeme ho zaměřit kalibrma? Můžem! Bacha na tornádo. Zas mi to vyhodilo reakci světlice. A pojď. Pojď fačáku. Je to tvoje! Ale košu! Jau. Teče nám voda. Tady z toho nárazu. Dobře. Ale jako HPčko jsme přišli. Nebo 2000, to je nic. Jak jsme na tom? To je blbý střílet teďka. Pojď zabir. Repair. Žer. Barak. No to bytom si vyšlo, no to bude skvělé. Bude do baráku? Ne, nebude. Krása. Level 6. 42 000. Good. Tím pádem se podíváme, co musíme udělat za další. Nechci vás je. Dej mi se. Claim. Stotázu! Kill helikopter. To asi neudělal. Battle pass. Emíčko nějaký. Free loď? Na stojíši 40? To je pěkné. Jakože to hra na telefon, tak jo, to UIčko je strašné. Míčko. Mí 35. Description. To je milion půl. Level 40 je loď. Španělská loď. Vypadá pěkně. Profilový obrázek. No. Jak tohle by byla hra Modern Warships? Já doufám, že se vám to líbilo. A hlavně očekáte vy ty více videí z této hry. Takže jo, jdeme na to. A
můžete si hru stáhnout na vaši počítač či telefon. Odkaz v prvním komentáři. Čauky.